Tento dokonalý účes zvládnete i vy doma sami. Dnes se podíváme, jak na to pomocí fénu Maestrea Ultimate Experience od značky Roventa. Všechno začíná u správné péče o vaše vlasy. Abyste je měli dokonale vyfoukané, je potřeba mít důkladně umytou vlasovou pokožku. Nezapomínejte také na kondicionér, který vlas uzavře a zanechá hladkým a odolným pro další úpravu. Spousta lidí si vlasy nefouká a dělá tak velkou chybu. Vaše pokožka tak zůstane vlhká a v takovém prostředí pak můžou vznikat plísně a houby. Bez fénování vlasů do sucha nedocílíte jejich uhlazené struktury. Pojďme si ukázat, jak si správně vyfoukat vlasy. Já vám doporučuji fén Maestrea značky Roventa. Je super lehký a kompaktní v ruce, s ním vám to půjde samo. Začnete tím, že si vlasy lehce prosušíte zhruba na 80%. Dávejte si pozor, abychom vlasy foukali po směru jejich růstu a ve vzdálenosti minimálně 20 cm. Zbrklé pohyby při fénování nejsou pro vlasy dobré. Vlasy se navzájem zasekávají do sebe a to způsobuje krepatý vzhled. A to nechcete. Další častou chybou je, že vlasy přesušujete v konturách obličeje a tím je ničíte. Jakmile máte vlasy profoukané, tak si je rozdělte do 3 partií. Oddělte několik pramenů a vlasy sepněte nahoru. Do vlasů, které se chystáte vyfoukat, je potřeba nejdříve aplikovat sprej pro objem, výživu a termoochranu. No a teprve teď můžeme začít vlasy foukat. Vzhled účesu ovlivňuje velikost kartáče. Kartáče s větším průměrem jsou určeny pro delší vlasy a rovný vzhled. Kartáče s menším průměrem jsou vhodné pro vlasy kratší a nebo vlnitější vzhled. Většina lidí si chybně fouká vlasy tak, že přikládá fén na vlasy a tím je extrémně zatěžuje a přepaluje. Správně byste měli k namotaným vlasům fén přiložit ze spoda a pohybem ven je krásně vytvořit do objemu. Velmi důležitý je také neustálý pohyb kartáčem ven. Fén by vždy měl následovat kartáč a takto vyhlazovat a tvarovat vlasy. Vlasy si vyfoukejte na střední teplotu, kterou můžete střídat se studeným vzduchem. Tímto se vlas uzavírá a vytváří lesk. Na tomto fénu je dobré to, že má silný proud vzduchu a tím vám pomůže vlas rychleji vysušit bez vysokých teplot. Navíc ho lze velmi snadno nastavovat v rámci teploty a rychlosti, tak jak vám to bude vyhovovat. Nyní si oddělte další část vlasů a pokračujte na další sekci. Doporučuji vlasy takto oddělovat do 3 nebo 4 sekcí v závislosti na hustotě vlasů. Řeknu vám teď moje tajemství, jak mít dokonale vyfoukané vlasy i po několik dní. Trik spočívá v tom, že si vezmete fén takto zezadu a vyfoukáte směrem nahoru od hlavy. Tímto způsobem vytvoříte dlouhotrvající a nadýchaný objem. Postupujte dále až dopředu. Poslední prameny jsou nejdůležitější. Ofinu si proto vyfoukejte směrem od obličeje nahoru a dozadu, abyste vytvořili takový efekt objemu. Já třeba používám nejužší nástavec pro přesné soustředění vzduchu tam, kde ho chci mít. Tada! A máte hotovo. Díky správné péči o vlasy a používáním kvalitního fénu můžete i vy sami dosáhnout výsledků jako od kadeřníka. Je to snazší, než si myslíte. Sledujte další videa a zjistěte, jak se správně o své vlasy starat doma. Váš domov, váš salon.